Takže po dlouhé době zase další vlog a je sobota a já se teďka chystám víc buchtu. Já před chvilkou jsem hodila naše ke známým, který mají oslavu, tak aby teďka mohl pít, tak jsem je odvezla. Takže pak pro mě ještě pojedu večer někdy, jsou čtyři, takže pak pro mě ještě pojedu. A teďka se chcou pít buchtu, kterou vždycky dělává teta na návštěvách. To je strašně dobrý, má to úplně úžasný krém ze salka. Takže skvělá. Takže dneska mamka jí volala, aby nám dala recept. Takže se ji už snažím udělat. Tak snad se mi povede. Nevím. Nevím, jestli bude tak dobrá jako to tety, no. Asi nevím, že to bude poprvé. Známe moje kuchařské umění. Tak jo. Že to má docela, to je 4, ale jako je to má jako pytli, hnus. Tobík je teďka chvilku ticho, on na půdě vždycky pořád mňouká, takže třeba jako ve 2 ráno začne mňoukat, tak si ho sem musím chvilku vzít. Pak zase ho tam strčím na chvilku, zase mňouká, pak přestane, tak jde spinkat. Pak ráno o 5:30 třeba zase řve, takže máme teďka doma takový mimino, no. Takže se o něj starám, ale baví mě to, je to takový ďáblík malý. Vám pak ukážu, on určitě začne zase řvát. Tak já budu teď dát tu buchtu. Uvidíme, jak to dopadne. Tak buchta, už jsme peče, vypadá to dobře. Takhle to asi není moc vidět, ale teď jsem tam strčila, ale to, i to těsto už je moc dobrý. Takže já myslím, že to bude dobrý. A pak si teda udělám krém ze salka a másla vyšlehám. Posypu čokoládou. Jemi. A teď nevím, jestli si budu pustit možná bořiče. Já musím ještě umýt to nádobí. Tak musím ještě zatopit. A tak, prostě. Chápíš? Jo, tak je trochu čurbas. No, ale je to docela zima, no. Si budu potom zatopit, až to dodělám. Jojo. To je ten náš malý špunt. Je tady. Tobíčko. To je spínka. Pojď za mnou. No pojď. Hani. Bože, to prože. Haj, pitinka. Jdi, boj spínkaný. Smutlítko. Mám blešky. Pojď sem, pojď. Chopík. Podívej, jak jsi krásný. Podívej. To by ty jsi zase prdnul, to je smrad. To je smrad, to ty granule. Pojď, jsi na klín. Tu rád na klíně pít, než mě kousneš. Tobíko, kakni na mě, kakni. No není rozkosnej, když nezlobí, což je většina času, kdy zlobí. Haj. Jsi nějaký hodnej dneška, no? No jsi mazlík, no jsi. Tybíčko? No ty krásně předeš. No to je basta, to je basta. Jsi opatěnky. No. Cože ty se ke mně líseš a na ní nekouseš? No jo, na kabinetu dělá, že je hodnej. Že on, že je andílek, což teda vážně není. Ty jsi teda vážně jako není. Ty jsi zlobidílko, viď? Ty jsi můj zlobidílko. No? Yes. Ty ti nějak nechce, co ode mě. Cíop. Jo, a jo, fajn, no. Tak jo, no. Co je to s tebou? Ty chceš mazlit a nechceš mě kousnout? To je nějaký divný.
ty se předvádíš, takovýhle nejseš. Takový teda nejseš, Tobiku. No, nejseš. A tady začíná první kousání. Já to vidím. Já to vidím. Ne, Tobičku, nekousej. Ne. Nekousej. Ne, Tobi. Au. Au. Nech toho. Jdi dolů. Jdi dolů. Nech palečky. Nech palečky. Nech. Nech mi palečky. Jau. Ty potvoro. Malá. Tak je rozcvítí. Co, jdi za mnou na klin? Jsi naučený, viď? No. Takže jo. Takže takhle hodnej opravdu většinou není. Většinou jenom dělá tohle. Kouše mě do prstu. Au. Ne, kousi. Vidíte, jak já jsem krásně podrápaná. Tak zkus. Nech toho. Ne. Nech toho. On se fakt jako má fakt ostrý drápky a jako není to příjemný. Bolí to. Jo. Ale ty si musí počít, když máme takový tak kočulínko malinký. Takže se spolu budeme. Já musím to mluvit na lobby, budeš si tady hrát. Budeš si hrát. Budeš si hodně nějaký. Jen vypnu kamera. Kož, jak si hraješ? Amen. To je úroveň toto. Víš? Někdy tě nemůžu udržet na klině, já to řekl. Co ty se předvádíš? Předvádíš? No, víš za mičkem, víš. Takže on si bude hrát a drbat si blechy. A já jdu umývat nádobí a jdu dělat buchtu. Tak buchtu mám upečenou, piškot jsem myslím poved. Jo, tam bude oka. To bych mají temní chvilku. Co to bylo? Co to bylo? Už se hodnej není. Taky kostičky, viď? Jo, půjdu ve ty koukadla. Tobičko. Zíkala. Provedl na oči štano. Ne. Tak. Tak, jsi hodný. On dneska tady aspoň nelítá jako úplný blázen. Za chvilku budu dát krém a počkám, až to vystydne. Myslím, že to bude dobře. Čmrdla. Pane, čmrdla. Takže buď to mám hotovou a vypadá skvěle, krem se mi povedl, takže já myslím, že až se to rozleží, tak to bude super. A takhle to teda vypadá. Mňam, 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 mňam. Přijde mi to teda jako extrémně nezaostřený. Aha. No. Takže já udělám testovací kousek. Jenom takový fakt maličkatej. Je připečený. Tak. Se to musí rozležet, zítra to bude lepší, ale koštnu, koštnu. Ten krem je strašně takovej na cukrovku, protože je fakt strašně sladký, jak je z toho salka a másla. Ale tyjo, mňam. Povedla se, jako jsem ráda. Tak kdyby vás zajímalo třeba recept, tak já někdy upeču a můžu klidně natočit video. Asi slouní v kuchyni. Dneska to bylo jen takový slouní všude možně. A tohle bude teda asi celý video. Já se s váma loučím a příště ahoj.